jsme měli míč, to hodně. No? Svou medlánky prý, že jsme ale můžou být třeba medlánky. Sledujeme hru, nebudete tady nikde vítat, ano? Já vítám do oblak nebesná, vyjme se sexy. Hele, takhle mám ruce rozpoženě. Ne, křídla. Ne, křídla jsou dobrý, neudáš takhle křídlama. Jo, počkej, dej je takhle, dostaňte dolů. A jenom nahoru. Chvíli, zabáváme. Pojď. Tomišu, Tome, rychlej, jo, rychlej. Pozor, je tady křídla. Je tady knep. Tady je super krev. A nebo je tady rybí? Červený nebo červený? Červený rybíz, jsem ho viděl. Jsem ho taky viděl. Do pravou kopnou. Hezky, dobře. Rozebereme si je, pojďte. Až do rána bílýho, já jí čulám, já mu čulám. Nepřekopávej to! Po zemi to rozehraj hezky, podívej si, nebudeme to kopat přes celý, ano? Venku! Wee, Angry Birds! Pojď, Kuba, pojď do toho! Angry Birds! Denny! Na co čekáš? Jsi tak? Angry Birds Story! Angry Birds Story! Já jsem na pravo, já jsem na zále. Tady to nejde skluzovat. Pojď. Tady je u mě auto klíčí. Hello, Kikon! Jo! Že šlapnu jako myčně, jak Ondra, takový. Já jsem od Vojty z milion metrů. Včera jsem dostal. Já jsem toho nebyl. Asi jsem u toho nebyl. Byl. Jo, byl. Tak jedno. Připravíme se, no? Pojď dál, ještě. Pojď sami, kupač, je to tvoje, pojď. Hezky, Same. Kilometr je... Řekni, Denny, dobrý. Ale nebojím se, ano? Denny, Javitky, jo? My chceme sídat. Tak budeme mít balón. My jsme měli. No, teďka nemáme balón. Kdyby to nechal, tak bychom měli. Tak mohl nechat balón, když... Jabučuva nesmí dát balón. Střídáme! No, střídáme, obrana střídáme, pojď. Teďka čau, kluci. Já to nahrál Pepovi. A Pepo, ty... Tome, a ty budeš takhle běžet? Tady tomu? Hezky, pojď. A Pepo, ty překonuješ mě a kopneš tady. Jenže, víš, jak to dopadlo při, na Spartě? Jenže to skopl do brány. A to jsem tam nebyl já. No tak já si to, já ti to dám moment po zemi. Jo? Prostě musíš nahrát Tomovi, na to nevím. Já nahrám tobě, Pepo. A ty, Pepo, to prostáhni to, běž víc do lajny. A nahráš to tomu. Prostě nahráš to. To mi nic moc teda. Co polepší, jo? Hezky, Kupo, výborně. Jo. Hezky, Páťo, bez fatu.
Výborný! Spolcený! Nebojím se střílet, ano? Kus! Jo! Dobrý! Jo, sundej si ho. No, běh proti, hnedka napadej. Kdo? Hezký máte, hezký. Jo, zkus! Tomi, Pavel tam je. Pavel tam je. Kde to je? Pojď, hezký, pojď, Ado, je tvůj, je tvůj! Hezký, hezký, Ajo, pojď. Čau, nazdar. Já vím. Jo. Pojď, hezký, hezký, nenegorát, nenegorát, pojď. Kolik to je? 2-2 to je. Oni jsou druzí a my jsme třetí, takže je to takový... Hezký, hezký, krásně vybojovaný, pěkný kluci. Taky střídáme. Něco vyzkoušíme, ano, jo? Něco zkusíme. Tohle flašku. Já flašku rozhodně hrát nebudu. Pěkně! Výborný, výborný. To bylo krásný! Škoda, že jsi to tam nemá... Škoda od Kuby. Tam mám střel. Jo. Pojď na střed, na střed. Tam, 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 tam. Dobře. A tam jak vzdal ten gol, to se to mohlo... To bylo štěstí tam. Jo, to bylo hodně, jemu to bylo... Ne, vy, ště... vy jste si tam spíš zavazeli hodně. Bez vlády, bez vlády. Denny, musíš do toho kopnout, nepadat na zem. Což on neumí chytat. Jo, umí, dívejte. Stopni. A tady, tady v tom, to kde střelil banán. Nebuď na zemi. Štrát. Na nohy běž. No. Dělej. Jak?
Zdeni, nevadí. Martina, teď jsi ty na pravé. Tak jo. A my se střídáme postřídat. Já jsem teda na pravé. Já jsem celou dobu na pravé. Jo? Já jsem vůbec nevěděl. Hele, Vojta, my hrajeme spolu za sebou. Jo, budeme furt hrát za sebou. No, s Vojtou a vy taky. To tak sedí. Dobře, to máš. Dobře, a ještě se dál jasné krutý. A Viktor to dá. Pojď. Teď ne. To nebylo teď čurý. Jako kdyby se tečilo, tak bych to viděl. To bylo letělo někam úplně. Já to bylo letělo možná na brankář. A prý ten brankář je slabý, to vidím. Jo. Ale je jakoby slabý, protože střílí bodu. Škoda. Škoda, že? On kope do zadu. To kope a on to podebrává. A někdy to kope jako bodlo. Takhle, a ne pod kopeňku. Ale víte, když já mám velkou. Nevadí, nevadí. Stáhneš do děcka, Jacho, osmička za tebou. Já mu to nešlo do tom, já protože on to dostává den na den. Pepi, trošku s citem. A to hned jak sluchátko. Pepe, trochu s citem. Hezky, hezky, krásně, hoši, pěkně nahraný. Já ukážem se, máme auty, pojďte. Vedle. Na tataru, na tataru. Nevadí, nevadí, nevadí. Hele, a proč říkáme hovno na tataru? Protože ti dopraví, že nás soustředí, pomáhala a nedá mě nebo. Jdeme, střídáme rychle, rychle, pojď! Jsem. Bacha na ten prostředek! Tome! To má stejný ruky a já. Luky, jsi stejný ruky a já. Ten malý ruky. Já si musím dávat. Nevadí, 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 nevadí. Rozebereš si ještě. Denny, Denny, jdi za te, dívej. Se rozebili. Vidím, že on se rozebili. Tak a místo, hodíš na mě, proto to dám do prostou a to vystřeli. Takže tam, hodíš mi to, dám to zase a to vystřeli. Ten rok, rok je perfektní. To bylo perfektní ta akce, kluci. Vod všech, no? Je! Dobrý! Nevadí, nevadí, hezký, pojď, pojď, pojď! Nenech ho zpracovat, pojď, pojď! Tomíku, Tomíku! Kolik to je? Nevím, ale prohlávám. Já myslím, že 3-3 to je. 3-3. Že? Rozeberem si je, jo? Nenecháme je zpracovat. Dení, Dení, zabij mu. Hodí liter auta, no. Už tak to kope do... To bylo přes půl. Ale je bez hry může, ale to je o ničem, taky překopávání. No, tak si dělá. Potom to není fair play. A proč Zdeněk taky nemůže přes půl? Hezky, pojďte, pojďte. No. Bez hry může, ale ne z autu. Ne. Ježiš, kam to dál? Pěkně Zdení. Kuba dělá strašný skůzy.
A když kope. Kubo, nepadej u toho, zkus zůstat na nohách. Kopl a tak. Nějak tak, já to ani neumím. Jak to nechal spadnout? Marti, Marťo, pracuj si ten balon na druhé střídy dneska, takhle. Nevím kam. Nevím, oblečenou to by to nej, tady to ti nej, počkej, to ti nejde prostě roztěknout. To nejde. A proč to tam vůbec to nemáš? Jak se ti dojde? Au! To má, když už dlouhý vlas, tak to je takový zrost. Je to tady tam taky. Ale ne, já to tam nemám, co je. Jo! Přidáme! Jo! Kluci, něco ukažte, jo? Jdete gól! Pěkný! Dobře, borci! Ne, a jo, Zdenku, nejsme na zemi, jsme na nohách, nesedím na zadku, ano? A já nesedím na zadku. To nevadí, to nevadí. Nic to povedlo. Stopnem si, Zdenku, já to nebudu říkat, kdy mi zvládám. Já se to někoho nepečku. Pěkný. Hele, teď nevzak. O půl minuty. O půl minuty. Hej, teď jsem napravil, Merťo. Teď jsem já napravil. Mluvíme na sebe. Jak to kopl to tu? Ne, jak to kopl to tu takhle. Milo, všechno radši tam popadají. Harfi, Lukáš, půjš na zemi. A o půl minuty. Bum, to máš na zemi. Hele, já jsem to přesila, mi to stojí. Pepík ho kopl do jasný. A co je do jatýre? Jako šulda? Pěkný. Pěkně! To mi to byla paráda! Osadí, nebo můžeš jít dom. Já tady nechci někdo tam. Ale já je tady děláš nepleku. Co, abys tady stál a díval se. Nech to, Pepo. Ano? Pepa, taky. Pojď, Samíku, ne nebo ještě, pojď. Pepi. Rozhočí ho. No rozhočí. Ty to víš, ne, Eva, to máš do rozhočího. Jo, to máš do rozhočího. Koda. Ale nedám to. Pepi, běž, hraj, zamíš, zamíš, výborný. Ale, teďka to má. A vypadá to, že to nemá. Tomi, neschovávej se, běž třeba blíž, jo? Teď jsem na pravé matky, teď jsem na ten zdaný. Já bučubu. Pěkně! Paráda! Minulé hrálo 25. Malo, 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 malo
vykopne, Vojto! Vykopne! Proč se nechci hlídej? No, to jsem, ale... Nech to zpracovat. Hezký, Ajdo, hezký! Hezký, Ajdo! Kubo, pojď, desíce. Pěkně! Paráda, pod bobou! Ne, skvělý! Super! Pěkně! Uf. Ne, jak spodom mluví vždycky. Na Zbrojovce byl na Spartě? Jo, byli jsme. Bylo dobrý. Jsme dostali lístky jako do VIPky zadarmo. Yeah. Tak jsme tam vlítli. Nebyl! Jsme tu před koncem. Tak všichni nás chtěli rvát, jdem tam seděla. Jo, to si dovedu představit. Tom tam je na tom úvodním videu, jak tam mluví ten pán, že na Zbrojovce. Oni tam mají na stránkách, jakože... Vy jste byli na to? Ne. To je na stránkách Zbrojovky. Tam je, jo. Jo. Tam mluví jeden trenér Karvru, že bude jako zápas Sparta, Zbrojovka Sparta a ty děcka tam něco říkají. Libor je trenér. No, trošku. Byl hlavní trenér a teďko už je jako vedoucí, ale trénuje taky. Hezký. Pěkně. Přidáme.
Pěkně! To byl gol, nebyl? Hej, hej! Já už jsem to chtěl střelit, ale... Sleduj to, Pepi! A bum! Viděl jsi to, ty nádhernou šibenici! Nejsi na té zemi, kluci! To je jedno! Škoda. Pěkně! Ne, to nebylo, hele, to ne, to bylo. Nejsme na zemi. Kolikrát vám to mám opakovat? Nechci vidět nikoho. No, taky se v hřišťu, pojďte dál. Jo, až do druhého hřiště. Až do druhého hřiště. Vrátím se za stole. Je, škoda. Těsně. Kolik to je? Kolik to je? 6-9. Ta hlavička byla zbytečná, zpracující to. Luky, to musíš mít. Jeden. Na prostředek, hej, pojď, to jsme na prvé. Dobře, já jdu. Ne, na první.
Tam byl faul, nebo co? Přidáme! Já jsem pravá, teď já. Jo! Teďka bude 12. Pojď, Kováro, pojď! A my hrajeme 25 minut. Jo, tak to budeme střídat. Prostředek. Kolik to je? 70? Vyhráváme. To nevím. Nejdo mě vyhráváme. Kolik to je? Jo, 10-7. Kluci, ale ne, že teď přestanete hrát, jasný? Ještě na chvíli zkus se nadechnout. Pomalu dlaně nás bolí, další výhra tu nám nevezmou. U nás jsou body drahý zboží, modrá smršť tu těžko ubráníš. Marně by znovu karty rozdal, ty esa nesypeme z rukávů. Tak dej do toho srdce, vždy to umíš, ať vítr sotva ti stíhá. Ta síla, co nám zbývá, je tu jenom pro tým. Líšeň, jedeme líšeň, my chceme gól. Líšeň, jedeme líšeň, my chceme gól. Hrana zvoní, minuta nastavení, neuvěřím. Bez bodů se nikdy nevrátí, tenhle tým je výhravým, proč to říkám? Tak dej do toho srdce, vždy to umíš, ať vítr sotva ti stíhá. Ta síla, co nám zbývá, je tu jenom pro tým. Líšeň, jedeme líšeň, my chceme go. Jo. Přidáme. Ne. Ale ty všichni stejně. My jsme to střídali po 5 minutách, protože tam byli vždycky dvakrát tam byli díl.
nemusí tě zajímat, kolik to je. To bude výhra. Teď jedno, jestli to je výhra, ale mně se to dneska líbí. Pojď a pojď se, pojď do toho! Pěkně! Moudré do Angličanů. Ale na vybračku to vždycky dávám dobře v nakupu. Máme rozhodat, Paťo, bez přítaví. Já vidím, že já neumím zpátky. Máme rozhodat, pojďte. Zase na té zemi. Oba dva. Skoro vám to musím zjistit. Kolikrát jsem vám to řekl, že nemáte být na zemi? Jednou. Za celý zápas. Pojď, hezky sám. Jedno za celý život. To bude ještě víckrát. Proč mu tam tento mik nenaběhl? Skoro, je stejný jako zkušel. A je to těžký kvůli tomu, kvůli té váze, kvůli tomu pítí. Jo, to je taky těžké. Jo, tak si to zkus. Určitě tě překonám, jo. Půjčím si tvůj termos. A ta trfou nebyl, tak na... mě tam podkopila. Já se něco zkusím, ano? Tome, já to popnu. To je Výborný. Jak to je, Mena? Ještě milimetr? Ještě 2 milimetry. Pozor! Jo! Hele, ale, hele, to dělá nesvá, to dělá mě. Ale to nějak, ne to nebylo. Jsi skočila to proto. Ne, ne, takhle. Víc. Ne, hele. Lůžky. Ronaldo. To samo nezjistí. Ne. Go! Takhle nedávám. Pořád hraju. Ještě budeme víc. Nožky to budou dobré, tam dám gol. Já zkusím tak Angličáka. To jsem dal proti Spartě. Ale ve vzduchu, jo? Já jsem dal taky proti Spartě. Angličák je od Břečky. Ne, od Břevna. Ne, Angličák je od Břevna. Ne, Angličák je od Břevna. Pojďte, pojďte. Rugby na svojí bráně. Ne, ne, jdem si to hrát, jdem si to hrát timebox, ne, ty to ležíš na zemi. To bude. Ale špatný útok, ty má puka, ale, ne, o, ten ležíš červený, ne, jre, to prohraj, červený, a zase má modrá, se konečně. My jsme Tome, nekončím, když ztratím míč.